OK, jdeme na to. Dneska startuju za pana Deníška a uvidíme, jak si povedeme. No, máme proti sobě kuchaře, Letra a Johnnyho. Dělej kráva ženská. Je nikde nic. Tak, počkáme, než se to přežene. A já si doma budu muset sundat brýle, protože... Ty vogo. A já už přestávám vidět na ty věci. Tak, výborně, znalosti. Já jsem zapomněl, že musím ty znalosti sbírat na to, abych mohl něco tapenout. Takzvaně. Tak, ještě vezmu jeden. A mě musím dávat bacha na kuka, aby mě neodhalil. Tak, tady vezmu si taky něco. Tak. Tak. Ahoj, Virginia. Tak, instat tady. Tak, někde tam je. A co tam nadává, někoho jsem taky slyšel. Jasně. Tak, jsem revealnutý. To je nice. Tak. Tady bych ještě u toho mohl teď vzít něco. Tak, insta. Chci moc udělat kravalu tady. Oh, scheiße! Shit! Doin! Tak, šup. Tak, výborně. Tohle bychom měli. Je to netejplo? To je divný. A zase tady někdo špízuje. Ale. Tak rychle se tam stihli dostat. Jo, jo, to slyším někde. Tak. Já tak nevím, ale kud mají teďka. A nikde to není, pane Letterface? Nevím, jestli tam je zámek nebo ne. Ale nevypadá, že by tam byl. Tam můžeš jít do prdele? Porně si. Oh shit.
Tak, onem zdrhej. O, výborně. Jup. Tak, tohle zavřeme, ať to zdrží trošku. Hlavně potichu, hlavně potichu. Pojď. Tak, pojď, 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 pojď. Tak, teďka toho nemusím otevřít. Aha, dobrý. Tak to už je otevřené. Tak to jsem ani nevěděl. OK. Kidouky, bro. Tak to se nečeká, že takhle zdrhnu. OK, Leland. Oh, Johnny. No. Nic nebude, Johnny. Nic fucking nebude. No. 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 Ty vole. Ty vole, tak tohle bylo hodně close. Tak tohle bylo hodně close. Kámo, lol. Tak já ani jsem nikdy ani nedýchal, ani chvilku jsem... Virginie, co ty tady děláš? OK, tady Anna se nahání s tím kuchařem. Tak pojď, dej mu. Dej mu přes držku. Doink. Dobře, dobře, nechá se nabejtnout. Tak, tady vidíme Virginie, takže už zbývá jenom Anna a Virginie. Takže proč to otevírají, proč nezdrhají. Tady je kuře, ok, dobrý. Kuchtík těch slyší. Dobrý, že ta nebyl letterface, jako to mi hodně pomohlo v tom, abych zdrhnul. Kuchtík tu někde je. Ono tobě ví, kamarádko. Tak, dobrý, pořádně mu to tam naklepat. Třeba je potřeba. Tak honem, pojď. O, oh, basement, to vřemi. Zdrhej, ne? Jo, ta Anna mi přijde, že si hraje normálně s těmi. No. Oh yes, oh yes. Ta dostala solidní teka vyprask. Kamu zdrhej, teď máš otevřenou tu. Bože. Já jsem tak hezky krásně zdrhnul a to je jako to ale ta nezdrhne. To je fakt skvělý. A? Ta otevírá. Nějakou tu centrifugu tady otevřela nebo něco?
No co vymýšlí? Tak, 50% centrifuga. Kámo, jak ji může slyšet, to mi vysvětli. Tyba, není bugnutý ten kupér? OK, oni zdrají hlavním vchodem. Do té uličky to tady hoď. Tak, pěkně. Mě to stejně přijde, že oni si hrajou jenom. OK, druhé kolo. Uvidíme, jestli ten escape bude tak dobrý, jako byl ten první. No. Tak, pojď, kamaráde. Denišku, čas drhat. Hlavně potichu. Tak. Ti tady honí zase. Počkat, není tu. Ne, není tu. Ještě je tak. Pan Letterface si dal asi problém. Tak, otevřeme tady. Tak, tohle by mělo být celkem easy. Uvidíme, co dále. Vezmeme si tady noží, kdyby nahoru byla potřeba. Tak, já vlastně můžu teďka sprintovat ještě. Tak, poberu tady aspoň nějaké ty znalosti. Bych mohl mít nějaké ty. Tak, trochu počkáme. Leland. Tak, výborně. Tady si vezmu. Tak, nějaké studium. To je otevřeno. Zatím ještě používat nebudu. By to něco někde bylo. Nevím, jestli tam byl ten hitchhiker, jestli mě si viděl nebo ne. Ale vypadá, že asi ne. Keep the base. Výborně. Virginie tam asi dostanou, to tak vypadá. Tak, nice. Tak. Výborně. This will make a great lockpick.
Tak ho nevezmu tohle. Tak vypínáme. Pojď, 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 Danny. Tak honem, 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 honem. O kurde. Tyba, já doufám, že je bude mít. Tak, dobrý. To nějak dáme. Pojď. Tady máš. A pojď. No nic, jdeme dolů. Tady to nemá budoucnost. Tak, zkusíme zdrhnout jinudy. Tak, onem. Si vezmu. Teď musím najít, oh shit. To kolečko musím najít. Slow down. Pay attention. A vyšlo, kamaráde. Jak by mohl vidět někdo? Ty vole. Víš. Pojď. Tak, čtverka. Ty boga, to není dobrý. Pojď, Danny, dělej. Tak, zdráme. Tak potřebuju heal. Tak děda imobilize. Dobrý, paráda. Jak to pak potřeba to kolečko najít, ale já nevím absolutně kde ho hledat. Jo, kde jsou ostatní? To by mě fakt zajímalo teď. Jsou.
Somebody's leaking. Way too loud. Bless you. A pak. A pak. Kde seš? Zdravíčko. Tak, tady se můžeme schovat na chvilku. Oh shit. Oh shit! Ty vogo, basement! Dobrý. Tohle to vypadá nadějně. Hlavně nesmím použít ten heal, ten je otravený. Dobře, jde sem. Ty vole, piješ, tjeny! Kamo. Tak, už je to blízko, už je to doma, Yes! Kámo, pěkně. Všichni tři. Čtyři dokonce. Nice. Ty vole, nádhera. Chvilku jsem ani nedýchal. Hodně pěkný. To tejpnutí se naštěstí ani nepotřeboval tady, takže je dobrý. Hodně pěkný tohle to bylo. Chvilku jsem fakt ani nedýchal, protože jsem nevěděl, jestli mě doženou nebo ne. No nic, dámy a pánové. Já vám děkuji za sledování tohoto videa. Pokud se vám video aspoň trochu líbilo, budu rád, když zanecháte paleček nahoru, po případě odběr. Budu rád, když kliknete nějaké starší videa, po případě videa z nějaké jiné série. A samozřejmě budu velice rád, když mi dole skrze tlačítko členství nebo super díky podpoříte. A já se budu těšit u dalšího videa z texaského masakru. Mějte se krásně. A čau.